Dobrý den, vítej tu u podcastu Živě. Dneska je tady s námi Honza Čurl, spoluzakladatel úspěšné české společnosti Apify. Honzo, dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Nedávno jsme na Živě.cz psali, že na internetu jsou lidé v menšině, protože až tři čtvrtiny provozu generují boti a různé farmy. Honzo, vy se pohybujete v té překvapivě větší části internetu. Věříte, že to tak opravdu je, že tři čtvrtiny provozu obstarávají algoritmy? Já bych zkusil, že to možný je. nemáme, kromě těch ale bez těch robotů v procházej BP třeba nefungoval vyhledávač Google, nebo Pink, nebo, nebo Seznam. Takže vlastně byl vlastně se zaví, že, že velký množství grafiků způsobují boti. Protože díky tomu jsou postavili jako služby nad těmi máme webovými stránkami, které by vlastně to no, způsobují, když ten internet funguje tak, jak funguje. Jo. Jako, představte si, že bychom jsme žili v době, kdy je vlastně jediný způsob, jak jako něco e, najít, je zadat e, do prohlížiče jako přímo adresu toho serveru, jaký by se No tak takhle by to vypadalo bez jeho tu. Tak já třeba chápu, že to číslo může někoho děsit, ale vlastně je to normální. Může, když byste se podívali, kolik transakcí e, finančních na světě způsobují e, algoritmy versus lidi, no tak to číslo bude ještě, vý, ještě větší. A to není jako špatně, to je, že se digitální technologie používá i digitální daty. Vlastně v tom zákulisí, který tolik nevidíme. Dobře, pojďme konkrétně k vám. Řekněte nám něco o sobě, o firmě, kterou jste spolu zakládal, jak dlouho API funguje, jak se vyvíjelo její zaměření, co vlastně dneska děláte. Jasně, tak to pojďme Já jsem, budem, softwarový vývojář, inženýr, jak to nazvat. Každopádně se svým Founderem jak Baladou, jsme se potkali na Latvizu, jsme byli vlastně kamarádi ze školy a už vlastně během školy jsme dělali na nějakých projektech, co se jako okolo, okolo extrace dát z webu. A vlastně po škole jsme uh, obašili na postgraduální studiu, já do Irska, jak to tady v Praze. Furt jsme uvažovali o tom, že bychom se jednou založili nějaký technologický startup, jako ideálně prostě software produkt, co může propávat z Vídu vlastně A vlastně v roce 2015 se nám to vlastně podařilo, že jsme, my jsme spolupracovali předtím ještě na nějakým, konzultační firmu, a během ní vlastně se nám nafodili potenciální zákazníci a měli zájem o extrakci dat, třeba chtěli stahovat nabídku nových bytů v Praze prostě pro jako analýzu realitního trhu, nebo stahovat nabídky oblečení z, z zahraničí, aby to v Čechách tady něco přeprodávat. No a my jsme zkoušeli tři nástroje na no to, jsme jakoby web scraping, no, jako extrakci dat z webu, ale vlastně žádný z nich právě nefungoval. Tak jsme, protože jsme vlastně a vývojáři, tak jsme vyvinuli nový nástroj a celkem fungoval dobře. Takže dalo se vlastně jen pomocí jako vlastně relativně snadno stahovat data z různých A v se 2015 v létě Y Combinator, což je vlastně nejslavnější startupový akcelerátor na světě. Oni dokonce to slovo akcelerátor vymysleli. E, otevřel nový program pro startupy v rané fázi, který se jmenoval Y Combinator Fellowship. A byl jako týden na přihlášku, tak, tak jsme cítili po příležitost, že jsme už měli jako nějaký projekt v rádej fázi, tak jsme se tam přihlásili a nás vzali, tak jsme vlastně na dva měsíce jeli do Kalifornie, do Mountain View a pracovali na tom, aby jsme toho službu, co jsme děli, ten nástroj, spustili jako online službu. Tak jsme se vrátili do Prahy, a v roce 2016 jsme uh, tu firm, firmu, založili jako oficiálně, jako SRO Český, se nadali nějaký první jako kapitál externí a vlastně to budovali, vlastně budeme to u té doby dál. Vidím si to teda nějakých, no, 9 let. Takže od samého začátku stahování dat z internetu a jak se měnilo to zaměření, protože internet je dynamická záležitost a za těch 9 let si myslím, že se hodně změnilo. Přesto to posouvá, jo? například velká změna, která probíhala okolo té doby, kdy jsme vlastně začínali, bylo, že dříve byly ty nové stránky statické. že jak to, bylo tak ho zobrazíte a, vlastně to je to, co vidí uživatel nakonec. A vlastně z toho se ty data tady Což teda bylo jakoby výhodné nastavování, protože prostě stáhnete HTML, jinak si vytáhnete ty data a máte to. Jenže s příchodem vlastně jako Reactu a vůbec těch single page applications, vlastně se ten obsah jako až, až běhu. že vlastně ta vyvolá v podstatě aplikace a ta data stavuje na pozadí tak jako, jak zobrazuje uživatelů. To znamená, že aby se to data potom stáhly z stroj, jako strojově, tak musíte ten, ten webový we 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 prohlížeč vlastně taky pouštět jako by, na své straně. To znamená, že vlastně z toho jako jednoduchého to bylo stahování vlastně z to posunul, že musíte používat uh, plnohodnotný prohlížeče, ve pouštět ty weby a, a potom stáhovat data z toho. Jo, tak to byl takový velký krok. Pak samozřejmě vlastně to je ten poslední let, že vlastně ty stránky se stále, stále jako snažili blokovat ty roboty různými způsoby. Takže vlastně každá extra služba to potom musí, musí být schopná jako, jako obejít ty lokace, ať už rotaci IP adres, případně tím, že se to tváří, je to skutečný, skutečný vlastně uživatel, a, co se díní jako osobní počítačem, aby vlastně ty data mohly stáhnout. Takže vlastně to se posouvá a jsou neustále vlastně nový způsoby blokací, množství dat obrovsky roste, že za poslední léta vlastně množství obsahu to se vytváří na webu vlastně jako, jako vlastně exponenciálně, takže i ty nároky potom na tu infrastrukturu, která to stahuje, jsou vyšší a vyšší. Takže vlastně neustále se to vyvíjí a to je taková zajímavá grafická oblast. Uh, OK, jak jste velcí jako Apify? Kolik máte lidí? Jak jsou rozdělení na programátory, případně další role? My spolupracujeme celkově uh, téměř se stovkou lidí a vlastně velká část těch, těch lidí jsou, jsou opravdu vývojáři. Takže vlastně uh, máme, máme jako. Uh, tým vývojářů, který vyvíjí náš samotný program, tu platformu a, a, vlastně ty naše služby. Pak máme vývojáře, který vyvíjí, se se k tomu, co vlastně, vlastně, vlastně nabízíme jako služby. Vlastně my jako APH platformu na web a na tu platformu uh, máme ještě takový jakoby App Store, kde nabízíme hotová řešení pro uh, různý jakoby use case uh, scrapingový. znamená, máme tam přes 2000 20 aplikací, my říkáme actory, pro velkou škálu jako svou použití. Takže vlastně část našeho týmu vyvíjí tu platformu a část týmu vyvíjí ty actory v tom store. Plus další který v tom store vyvíjí naše externí jako komunita, to jsou vlastně lidi z celého světa, kteří sami vlastně můžou přijít, na to, vypublikovat to a případně pokud, pokud jako ten jejich Ektor, aplikace je populární a lidi používají, tak vlastně na to vydat nějaké peníze. Takže to taky vlastně jako dvou marketplace, že jako jedni vyvíjáři nabízejí své, své aplikace a dru druzí je používají. A do toho ještě máme tým, který poskytuje jakoby Enterprise Professional Services pro větší firmy. To znamená, že jsme schopni které mám dodat jako by to řešení end-to-end. -to, -end. znamená, že naprogramujete to, co uh, si konkrétní firma žádá. Přesně tak, no, takže třeba skvěpry pro, pro, jako jejich konkrétní nějaký web, co potřebují, co například my v tom App Store nemáme a tak dále. Takže vlastně případně nějakou integraci do jejich systému speciální a tam dáme. Já bych se ještě vrátil k tomu business modelu, to zní zajímavě, takže vy necháváte vydělávat vývojaře třetích stran. Jste schopný říct, kolik, když tam přijde zákazník, koupí si toho aktora, kterého oni naprogramovali, jak se tam dělí zisk mezi vývojáře a vás? My vlastně z té ceny toho aktora, za kterou to koupí ten celý zákazník, se bereme 20% a pak ještě vlastně ten vývojář nám musí platit náklady za tu platformu, protože to vlastně běží na našem cloudu tak vlastně nám platí vlastně náklady za jako ten compute a, storage. Což bude u různých al algoritmů asi různé. Přesně takhle různý, ale, ale řekněme, že se dostáváme třeba na nějakou marži 30-40% podle případu. Pojďme se vrátit k firmě. Jak jste na tom s obratem, ziskem, investicemi? Já vím, že jste v poslední době pobrali jednu větší, takže kam vaše firma směřuje? Aktuálně náš obrat měsíční je těsně na hranici jednoho milionu dolarů, takže zhruba vlastně 3 milionů korun a náš cíl na tento rok je zhruba 280 milionů korun. jinak jak ten náš obrat roste ten tempem zhruba 60 ročně, takže vlastně je to stále jako stoucí, stále startup, takže uh, stále máme ambice růst. No a uh, stále si, si držíme ziskovost. Když jsme vlastně letos přes dnu samozřejmě investici uh, z RFS uh, Capital a Ventures, vlastně s cílem jako akcelerovat růst, a být jako víc jako v těch investicích a vlastně nebát se, nebát se investovat více, než bychom byli běžně, by když by jsme patili jako z vlastních jako zisků. Tak co jsme udělali, investovali více, investujeme třeba více jako do placených reklám, do rozvoje té vývářské komunity, do rozvoje produktu a tak dále, tak stále držíme profitabilitu. Takže vlastně se nám nedaří utratit ty peníze, co jsme získali, což je vlastně jako docela, docela dobrý problém, ale určitě nechceme, vlastně mi máme slovo, utracet, zakázený, musel, slovo utratit, máme v zakázaný, slovo investovat. Já myslím, že jako problém utratit peníze je mnohem příjemnější, než mají některé další firmy. Pojďme k tomu ještě konkrétně, co ta vaše firma dělá, co si mají lidi představit pod web scrapingem. Zkuste uvést nějaký příklady toho, co dělají ty vaše aktory, Což je asi nejlepší projít takové jako různý příklady použití. Ono je opravdu široké spektrum, ale tak já jsem si myslel takový ty běžný. Například pokud prodáváte něco online a to nějaký jako e-commerce e-shop, tak vás třeba že se to zajímá, za kolik prodává zboží vaše konkurence. Jo, abyste třeba byli schopni nabídnout lepší cenu, případně abyste věděli, jaký typy produktů je o ně zájem. Takže vlastně v podstatě všichni velcí online prodejci sledují svoji konkurenci a je způsob, jak získat ty data O tom, co nabízím konkurence korejence, je to slahou z toho uh, e-shopu. E to znamená, že vlastně uh, roboty procházejí e-shopy, schávají uh, seznamy produktů, cen, popisů a tak dále, silty vlastně ty Vlastně ty firmy potom jsou schopny uh, vědět, co dá konkurence, co takhle prodává, případně dynamicky nastavovat cenu, by byly vždycky a tak dále. Možná to tomu nějaký příklad. My jako Abify spolu ještě uh, s Kebula a TopBlocks uh, provozujeme takové rozšíření dobrojížděče. my minulosti to hlídá shopu a vlastně to si člověk na do svého proležitče a pak třeba dasánku, já nevím, Alzi nebo, nebo Molu, tak vlastně vidíte graf, jak se ta cena vyvíjela v čase, což vlastně jsme schopni uh, vytvořit takovýhle graf jenom díky tomu, že ty, že ty ceny jako průběžně Takže vlastně, když potom třeba ty e-shopy inzerují, že je třeba sleva 20%, tak vy se můžete na tu opravdu podívat, jestli to opravdu odpovídá těm a anebo jestli tam trošku klamou souslavu. Musím říct, že Díky tomu jsme to spustili, tak to se ten projekt zlepšil zlepšila a jako už se mi reportují právnější. Musím říct, že hlídače shopu známe a používáme a skvělá služba. Co třeba sociální sítě? Sociální sítě je další jako velmi populární oblast a vlastně jde o to, že mnoho sociálních sítí neposkytuje žádné API, aplikační programovací rozhraní nebo application programming interface, anebo pokud to poskytují, tak je třeba extrémně drahý nebo omezen. Takže vlastně jediný způsob, jak získat jakoby, data ke strojovému zpracování uh, z těch sociálních sítí, aby se třeba věděli, jak lidé hovoří o vaší značce, jestli tam někdo nadává, já nevím, jestli jste, škodovka, tak vás zajímá, jak uh, mluví o nové oktávy třeba, jo? takže vlastně, jak se dostat ten datu, vlastně jediný způsob je potom dostahovat uh, z toho webu, třeba toho Facebooku, Instagramu, TikToku, ten je hodně populárních, nebo z toho Twitteru. Takže my máme skvělý program na všechny tyhle velké sociální sítě, kde vlastně můžete potom stahovat jakoby, příspěvky podle hashtagů, podle profilu, vlastně, vlastně jako mnoha různými způsoby. A ty data potom využívají právě třeba marketingové firmy, aby věděli, jak jakoby, jako konkrétní druh obsahu, jako, uh, kolik má třeba engagementu, kolik má uh, likeů lajků nebo, nebo kolik ten toto sdílí. A tím vlastně můžou optimalizovat i svoje působení sociálních sítí. Případně pro analýzu se sentimentu, jak jsem se zmínil tu škodovku, pokud uh, Někdo mluví špatně o brzdách, do mě upravujte případ, tak oni to potřebují vidět a potřebují to potom, rozpracovat jako ty data na nějaké škále. A vlastně to by ručně dělat nešlo. Jiný je třeba příklad velmi populární pro sahování ze sociálních sítí je tzv. open source intelligence. To jsou třeba takový ty společnosti, jako třeba Belinka, nebo tady třeba v Čechách investigace, tak, tak pomocí sociálních sítí vlastně oni jsou schopni sledovat, co se třeba děje někde na světě. Případně jim třeba stáhnout videa a v nich jakoby hledat třeba, třeba důkazy o například spáchání nějakých válečných uh, zločinů uh, na Ukrajině a tak dále. Takže vlastně ta Open Source Intelligence vlastně využívá vlastně sociální sítě vlastně na získávání dat, to, co se děje a právě jako nástroje jako API vlastně v tom výraze pomáhají. To můžou automatizovat a stavovat to potom na velké škále, si velký škále s velkým množstvím profilů třeba ty data. Takže to je další příklad. Pak třeba ještě, ještě bych řekl pár rychlostí. Třeba všechny produkty od Google, to je taky velmi zajímavý zdroj dat. Například uh, Google Search, generálč Google, ten neposkytuje žádné API, takže vlastně není způsob, jak potom třeba už vidět, jak jako vaše firma, vaše, uh, váš obsah, jak renkuje na Google, tak to musíte stáhnout z toho, z toho i webu. Takže vlastně stahování dat jako u je velmi populární oblast a to hodně firm, ale na to taky máme řešení. Další zdroj, třeba skate dat zajímavých, jsou Google Mapy. Google Mapách máte, nebo případně v jiných mapách, máte seznamy podniků, otevíracích časů, kontaktní údaje, e-mail, e e reviews, e hodnocení seznamy bankomatů, e vlastně tam úplně všechno. Takže vlastně, když potom dáte nějakou analýzu, třeba nás použil jeden takový influencer, že dělal analýzu, kde je nejvíc uh, evropském a podle toho poznal nejvíce z oblasti, tak zase použil API Final a vlastně takovou věc můžete potom udělat za pár oblasti. Možná ještě jeden takový zajímavý příklad použití, tak vás tady nevíte protože vám je opravdu hodně. Když to jako široký, okay, tak uh, často nás sami překvapí uživatelé, u uh, zákazníci s tím přijdou, jako, co jako řešit. Okay, poslední příklad za všechny. Spolupracujeme s americkou organizací Thorning, kterou vlastně založil Ashton Catcher a Demi Moore jak někdy před lety. A vlastně body provozují produkt uh, pro ztracených dětí. Jo, že vlastně když se ztratí dítě, nějaký v Americe, tak uh, tam nahrávají fotku a oni vlastně projdou do tabázy fotek jako a pokud se to dítě člověk jako někde objevil, tak ho vlastně jako spáru a najdou. Takže získávání dat používají mimo jiné Appify, a my tvrdě procházíme jako několik desítek různých uh, portálů nabízejících erotických služby v Americe, předně fotek těch lidí, co tam se služby nabízejí. A vlastně jsme takhle datový zdroj pro ně a, a vlastně vodí celý k tomu systému už identifikovali přes 17 000 jako obětí toho z toho jako traffickingu. Takže vlastně scraping uh, pomáhá nejen jako firmám zvyšovat uh, obrat, ale vlastně i takové dotkné věcech. Krásný využití. A vy už jste to před celkou nakousal, že umíte dostat data i ze služeb, do kterých je nutné se přihlásit, které jsou za nějakou bariérou. Jak to děláte, jaké jsou na to triky a dovedu si představit, že to bude takový věčný souboj s těmi poskytovateli těch služeb. Vlastně ano, dá se asi samozřejmě stahovat data i za login. Je tam ale všem jako riziko právní. Obecně legalita web scrapingu je jedno jako poměrně široké a složité téma. Samozřejmě máme tady zhruba 200 států na světě, každý má jiné zákony, internet je globální, ten co vlastně řešíte, jakoby, odkud kdo co stahuje. Ale vlastně obecně Amerika je to asi nejdál, těch jako zákonech a vlastně rozhodnutích. A vlastně se ustavuje takový status quo, že vlastně stahování veřejně dostupných dat, pokud nejsou osobní a nejsou tam jako osobní údaje někoho, že vlastně je legální, pokud ovšem teda ty data třeba nestanujete za loginem, protože někdo stanujete data za, za loginem, tak to znamená, že jste museli mít aktivní souhlas s těma termisama nebo jako podmínkama té služby, kde si vytvořili ten účet. No a pokud v těch podmínkách služby mají zákaz tahování, tak vlastně už je ty podmínky. To znamená, že tím, aby se mohli jako s tím loginem, tak musíte aktivně souhlasit uh, s tou jejich jako smlouvou a pak ji možná porušujete. Takže vlastně, pak se dostáváte do oblasti, že musíte potom jako vědět, že to, co děláte, vlastně je i pořádku. Proto my třeba takovýhle nástroj, který jsou za třeba pro ty sociální sítě vlastně jako neposkytujeme. A je to vlastně potom na těch zákaznících nebo uživatelích prostě, pokud by toho co chtěli, tak se musí prostě udělat sami. Protože nechcem jako řekněme, implicitně porušovat větší právo. Ale vlastně to teda znamená taky mimochodem, že takový ty, co hodně služeb má v podmínkách, tím, že používáte tento web, tak tím souhlasíte jsou vlastně s našimi podmínkami. Ale právě tohle, co se třeba v Americe není právě vymátelný. To jsou jako jako browser agreement, a vlastně ty nejsou vymátelné. To znamená, že vy nejste potom vázán těma podmínkama a můžete stahovat veřejně dostupný data bez omezení. V podstatě. Pro mě samozřejmě omezení, jestli smíte ten cílový portál zatížit jako moc nebo ho oh, někdy může schodit, protože to byste potom jakoby, v podstatě porušili jejich práva a se způsobili škodu. Musíte prostě se dát pozor na to, jak ty data využíváte. To znamená, pokud třeba stáhnete větší veřejně dostupný web, jako živě, a pak ty data někde zobrazíte, tak porušujete copyright těch vlastníků obsahu. Takže to nemůžete. Ale pokud ty data použijete pro vlastní jako analýzu, tak to typicky spadá do fair use podle těch zákonů copyrightu a to můžete. Takže vlastně pro interní analýzu veřejně dostupných data osobního charakteru typicky pořádku, ale Musíte zdal pozor, jak je používáte. Brání se ty firmy. Vy jste třeba mluvil o tom, že stahujete data z Google Map, což je obrovská databáze informací a ta služba vlastně těží z toho, že má tu databázi, že nabízí tu službu lidem a vy ty data vezmete. A jsou nějaký třeba jako žaloby na vás? Takhle. Google je největší scrapingová firma na světě, takže v ta Americe platí takový, já jsem právní, tak to říkám tak jako zjednodušeně, že vlastně v Americe platí takový postupy, že nemůžete žalovat jiný za to, sami děláte. Takže vlastně Google třeba si se snaží blokovat jako přístup jako robotům e, strojově, to znamená, že vám to nedá jako když se Ale principiálně Google funkce prostě vystavujeme celý web, tak vlastně že někdo stahuje nás, tak vlastně je to se pořádku. Samozřejmě ty data tyto nesmí se stahovat uh, za, za, loginem. Jo? To znamená, pokud by třeba ty data v těch mapách byly dostupný pouze za loginem, tak už potřebujete účet a ty už potom můžete porušovat jejich jako, jako minky služby. Takže zase musíte mít ty data většinou veřejně a pak je to tebecký pořád. A jak se to na to blokování blokují potom spíš právě technicky. Jo? Protože legálně blokovat úplně nemůžou, nebo se, jak se, jak se postupně ustaluje, ta jako právní doktrina, takže je způsob, jak můžu dál blokovat potom technickými prostředky. Například, pokud z jedné IP adresy pošlete moc jakoby dotazů na ten web, tak on jako pozná nebo usoudí, že teda asi to je nějaký robot, protože člověk tisíc dotazů za minutu asi nepošle. A vás vlastně můžou jako o tom, jako vlastně to IP adresu můžu zablokovat třeba na, na, nějakou dobu. Takže vlastně, aby se toho obešli, potřebujete používat IP adresy jako jiných počítačů, což vlastně jde, existuje vlastně celé odvětví vlastně poskytovatelů proxy služeb, že vlastně Můžete se koupit potom IP adresy, co jsou buď jak, do, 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 jak v datových centrech, případně u lidí doma, že vlastně lidi přeprodávají vlastně svoji konektivitu domácí na stahování z webu. A je to teda vlastně poměrně velký biznis. A dokonce existuje pak ještě jakoby jeden typ těch IP adres, a to jsou mobilní, takže jsou normálně existují farmy, že máte celý port, ve kterém jsou simkarty, uh, SIM karty, prostě 100 SIM karet, a přeprodáváte konektivitu do mobilní sítě, vlastně takovým způsobem. To se populární na máme v Americe. Většina trhů toho stojí v Americe a chcete přestupovat k těm serverům jako z amerických interfes. Takže vlastně musíte takhle používat ty IP adresy a stanování dat. A to je ale řekl bych, taková spíš jako nutná podmínka, aby to stanování fungovalo. No a potom různé weby používají různý úrovně ochrany, některý to moc neřeší, někteří toto řešíme opravdu hodně a potom teda musíte se jako opravdu třeba emulovat opravdu uh, prolížeč a, a chová, když jsou pohyby myší a tak dále, abyste vlastně se tvářili, že ten robot vlastně že je jedno člověk a potom, aby se ten obsah jako mohli Takže vlastně je to takový ten stále souboj mezi robotama a těma, co blokují, ale vlastně obecně platí, že oni ve finále ten obsah vždycky musí potom jako poskytnout, protože pokud by to zastavili moc přísně, tak potom ten jejich obsah nebude nikdo moc otevřít. Takže ve finále si to vysvědá na kolbejí, pak je to spíš jako otázka ceny. Kolik jste vlastně ochotný za to, to prolomení nebo za zavezení ty blokace ochotný zaplatit, protože samozřejmě to pak jako může potom vlastně vás vlastně data potom přijít docela draho a už to možná chody neplatí. Třeba bych vám řekl už ještě obecně, typicky vlastně služby, jejich produktem jsou ty data. Příklad sociální sítě, třeba jako LinkedIn. Tady databáze lidí, kde pracují, jaký mají škole a tak dále. A to jsou prostě data, které se, se hodí pro lidi, co prodávají, případně pro uh, recruiting. Ale samozřejmě oni nechtějí, abyste se tyhle data stáhli a potom je používali, protože oni chtějí, abyste se to koupili u nich, ten databázy. Takže ty to blokují opravdu hodně. Ale pak třeba služby, jejichž vlastně, ty vlastně data, data nejsou samotným produktem. Například třeba právě třeba ty online obchody, tam ten produkt jsou třeba ty boty nebo to tričko, takže to, že se popis trička, vlastně je, je tak moc takže vlastně jako tam to bylo třeba méně. Co třeba obyčejná kapča? My jsme nedávno měli článek o tom, že AI umí tohle potvrzení živého uživatele překonat rychleji a spolehlivěji než vlastně živý uživatel. Je to opravdu tak, nebo je to jenom teorie z nějaké té studie? Není podrobnosti, ale myslím si, říct, že to tak jako bude, protože to AI se posunuje výrazně dopředu a myslím si, že bude pak jako lepší řešení těch kapč než lidi. Mimochodem, ale existuje mnoho služeb, který provádí řešení těch kapč. To znamená, že vlastně při scrapingu často se vám stane, že tam na vlastně vás se vyskočí Takže vy automatizujete řešení těch kapč. Jsou třeba často jako firmy jako rozvojových zemích, že jim pošlete obrázek té kapči, nějaký jako ID od toho a oni to buď jako zkusí řešit automaticky, pokud umějí. A pokud ne, tak tam normálně mají halu plnou lidí, kteří řeší kapči. A vlastně jako řešili, řešení, zpátky toto řešení, vy to tam jako vložíte a můžete se vlastně stahovat dál. A myslím si, že vlastně díky tomu stonu, jak tam mají to obrovské množství lidí, tak se vytvářejí mnoho trénovacích dat pro svoje AI, aby to bylo lid, to svoje automatické řešení těch kapč. Takže vlastně myslím si, že za chvíli ty kapče přestanou reálně fungovat, protože budou tak složitý pro lidi, že už to prostě nezvládnou. To se asi všichni, všichni znají, když už to musí vyplňovat v obraze kol uh, někde, tak už si říkají, co to jako je. Jasně. Tady o tom, že, že to přepisují živí lidé někde v Indii, tak uh, o tom se samozřejmě proslýchají legendy. Překvapuje mě, že to pořád ještě funguje, ale když říkáte, že vlastně vytvářejí tréninková data pro AI, tak to vlastně dává smysl. Když už zmiňujeme AI, je to samozřejmě obrovský trend posledních dvou, tří let. Jak se to podepsalo na vašem obaj? Všechny vlastně velké AI modely nebo ty velké jazykové modely jsou zautrénované na obrovské množství dat a velká část těch dat právě byla stažená z Naposledy jsem, že OpenAI naposledy zveřejnilo trénovací dataset při GPT-3 a vlastně používal jako pro trénink data z Wikipedie, samozřejmě data jako bez knih, to jsou jako služby, co skenují knížky a potom jako vlastně ty texty a pak ale velkou části dat tvořil právě data z vlastně celého internetu stahovaný. Takže vlastně bez scrapingu by vlastně ten, stý, ta AI revoluce byla možná, protože by ten s z trénovat ty modely. Takže pro nás to je vlastně samozřejmě velmi zajímavá příležitost, protože za poslední dva roky, jak roste množství těch aplikací a vlastně jejich používání, tak vlastně roste i zájem na stahování dat z toho webu. Ať už to pro tady modelů nových, a nebo pro jako jejich krmení jako živými daty. Protože problém těch modelů je, že vlastně když na co stojí u a elektřiny a tak dále, tak ten svět jako vlastně, nebo jako vlastně vidí jenom těch, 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 těch dat, jaký byl dostupný v té době. Znamená, že pokud se na ten model trénuje ten tak ono už neví, co se stalo do semestru 4. A jediný způsob, jak to všechno vlastně obejít, je potom vlastně vzít ten model, který vlastně rozumí jazyku a vlastně vztahu mezi slovy a poskytne vlastně aktuální data, třeba z té aktuální doby, a řeknete mu, tak, na tady máš se data a můj dotaz vlastně, je zjistit mi, já České republiky v tomto roce. A on to z toho kontextu syntetizuje odpověď na vaši otázku. Znamená, že vlastně vy potřebujete zdrojit těch jako dat kontinuálně, abyste ten model krmili vlastně tím, novým kontextem. A to se třeba jako oblast, která se hodně zajímá, takže vlastně jsme na to vyvinuli speciální aktor, uh, na dat pro ten use case a třeba používají velké firmy v oblasti customer service, jo, který vlastně třeba mám různé AI boty, když co, nějakou stránku nějaké služby, potřebujete se zeptat něco jako supportu, to podpory, tak vlastně tu odpověď může generovat jakoby AI na základě nějakých dat, které jsou třeba často stažené třeba z webu té firmy, třeba nějaká dokumentace nebo jejich blog a tak dále. Takže vlastně vyposkytuje to toto stahování pro plné si firmy, které stavíte AI boty a je to pro nás jako velice atraktivní oblast a věnujeme se tomu naplno, protože cítí určitost na trhu a jsou to vlastně velice zajímavý use casey, takže doufáme, že na to použijeme dalším růstu jako do budoucna a chceme být vlastně z toho takový jako největší hráč na trhu. Vy jste v jednou z nedávných rozhovorů řekl, že ta oblast AI, aspoň z vašeho pohledu, není až tak velká, jak by to třeba z toho mediálního obrazu vypadalo. Je to věc, která se bude měnit do budoucna? Takhle, AI je prostě velká oblast, je a že to investují obrovské množství peněz a to vidíme i na v uh, firm jako Nvidia a tak dále. Ale spíš jsem tím myslel to, že, že, když jako přišla to AI revoluce, tak jsme si říkali, tak a teď budou všichni třeba data a že se nám tady dveře, dveře nezavřou. Ale vlastně, že se to úplně nestalo, že vlastně pár jako firm, například právě třeba v tý vlastně customer service, který byli vlastně hodně agilní, tak implementovali, jako dělali AI vody, volali vlastně GPT a třeba prostě zkoumali možnosti získání dat webu. Ale my jsme mysleli, že to takhle udělají jako třeba všichni, ty hráči na tom trhu, tomu customer service. A bez toho nestalo. že vlastně, že to trvá docela dlouho, než ty firmy to opravdu adoptují, AI dodají do svých produktů. A my jsme vlastně ten na konci toho řetězce, vlastně to získávání těch dat, takže než to dáme jako promumbla, že to vlastně nějakou dobu trvá. Takže jako by že ten segment prostě, ale není to tak najednou, že by najednou tři čtvrtě našeho to byly z AI, prostě to vůbec. OK, už jsme mluvili o minulosti, pojďme se teď podívat do budoucnosti, co vás čeká, jaké budou největší výzvy, bude to třeba právě ta AI a kam se s firmou chcete dostat, chcete být dalším českým jednorožcem? Ambice má, máme velké, plánů také mnoho a teď vlastně pro nás aktuálně největší výzva je právě vzvoj té komunity a toho App Storeu, toho, toho marketplace s těmi ektory, protože tam vlastně vidíme obrovský mozkový potenciál, protože my jako firma nejsme schopni vytvořit všechny, pokud všechny use case, co vlastně jako vznikají, protože ten web je obrovský, dat mnoho a vlastně my jsme schopni pokrýt vlastně všechny oblasti, kde vlastně bude potřeba nějaký data. Ale pokud správně nastavíme motivaci pro tu komunitu naší, nebo tu jako vývojářskou, aby ten z nás vytvářeli, tak vlastně nám to pomůže pokrýt další a další jako, způsoby použití, jako další a další, řekněme, webové stránky, ze kterých se data, a to vlastně jako by nám potom tlačí ten vlastně telkový růst. Takže pro nás je to jako velká výzva vlastně ten model vlastně jako rozint. Celkem se nám to daří. Myslím si, že za tento rok jsme vyplatili už více než 10 milionů korun těmhle s jako externí za podíl na zisku z těch jiných nástrojů. Ale cítím, že ten potenciál je daleko větší a že vlastně to množství různých use caseů, které jsou schopný pokryt, je dostále prosté. Takže vlastně tohle, co tlačíme a pokud se ten model, tohle jsem tam jako marketingový model, něco jako když tu, něco jako Airbnb, Airbnb během pěti let vyrostlo na velikost větší než Hilton, no, let, jo, protože Airbnb je vlastní žádný ubytování. Airbnb to lidi, co napíše ubytování s těma lidma, co chtějí. A po těch efektů, čím více jako mají větší nabídky toho ubytování, tím větší jako mají poptávky, protože lidi pak chodí na Airbnb a nechodí na, já na další služby, a čím větší mají poptávku, tak tím větší mají nabídku, protože samozřejmě, že byste svůj byt napísali někde jinde, když na Airbnb není zákazník. Tohle je dynamika, tohle jsou efekty, to jsou byly, že Airbnb je větší než já tady Hilton, Marriott a Four Seasons dohromady, a ještě krát čtyři plus. Takže vlastně je to podobné, ale se vlastně snažíme teď vlastně rozjet vlastně vlastně oblasti jako takovýchhle cloudových aplikací, jako software. A jako teda vlastně oblast web scrapingu, což je jako náš ale do budoucna vlastně není důvod, protože ten model, pokud se nám podaří aplikovat v oblasti, se nemohlo rozvědout jako dál do dalších jako oblastí, jako software a automatizace. Takže ať už jsou třeba nějaký API backendy, co by na nás prostě mohli, mohli jako běžet, různé integrace služeb, případně AI agenti, pokud dostanete prostě prostor, kde vlastně vývojáři můžou snadno publikovat svoje nástroje a mít za ně peníze, tak najednou to, co můžu vlastně udělat, to je jako v podstatě nepředstavitelné určitě věci, co se dá udělat. A věříme, vlastně, že na takhle služba existuje a věříme, že můžeme být jako první, ale vlastně ten celý prch, být jako Airbnb pro otvazlivější software do budoucna. A když se to bude podaří, tak možná můžeme být další český unicorn. Tady vám přeju, ať se vám podaří všechno, co si přejete, co jste si přece vzal a děkuji za povídání. Taky díky moc a zase se někdy na se hlasečenou.